i když jsme prohráli, tak teda musím to pochválit. No. Bych to taky smeknu tu čepici, kterou mám na hlavě. My už teda nechci super dohráváme, ale samozřejmě dneska ta sestava byla hodně mladá. Moc hráčů jsme neměli, vlastně jsme hráli celý zápas na pět obránců. Měli jsme z toho i trošku obavu na jednu stranu, na druhou stranu jsme říkali, že nemáme tady co ztratit. Řekl bych, že pro většinu těch kluků, co dneska hráli za Ústí, byl zážitek hrát proti Jardovi Jágrovi a Tomášovi Plekencovi. Myslím si, že si to užili. My jsme chtěli zachytit ten začátek, což se nám povedlo. Samozřejmě obávali jsme se tlaku, aby to tam hnedka nenapadalo a domácí nedostali křídla a vlastně nás neválcovali 60 minut. Myslím si, že to se nám povedlo. Samozřejmě Kladno, hodně kvalitnější mužstvo, bylo hodně na kotouči, mělo tam plno šancí. Ale myslím si, že jsme jenom nebránili, jsme tam měli taky pár breaků a mít kvalitnější hráče, možná trochu toho sportovního štěstí v zakončení, tak těch gólů mohlo být i víc. Takže za nás spokojenost, my jsme to tady odehráli se ctí a jsme rádi. Tak já si myslím, že jsme si dnešní zápas sami zkomplikovali. Jak říká Martin, my jsme měli tlak, ale sice jsme byli v útočném pásmu, ale pořád jsme si nahrávali, chtěli jsme si to dávat do prázdné brány a zbytečně moc komplikovaně jsme hráli. Ústí se soustředilo na obranu, hráli velmi dobře jako obranný pásmo, kdy to hráli kolem brány a my jsme to nedávali na obránce, aby stříleli, ale pořád jsme se snažili skrz ně prosadit. Tak střední pásmo, kdy nenapadali, ale bránili až od červený čáry a my jsme s tím měli problémy, ale myslím si, že to bylo tím, že my jsme to hráli zbytečně komplikovaně.